Společnost Abo Service SRO je autorizovaný prodejce vozů Škoda, značkový servis a autobazar v jednom. Naleznete ho v Jateční ulici 41 v Praze 7, nedaleko Holešovické tržnice. Abo Service svým zákazníkům nabízí široký výběr nových vozů Škoda. Vozy naleznete vystavené v útulném prostředí autosalonu, kde můžete také nový vůz ihned zakoupit. Zaplatit můžete samozřejmě ihned, ale máte možnost využít také nákup na leasing. Splátky na míru pro vás připraví na místě a na počkání. Samozřejmostí je i pojištění u nás zakoupeného nového vozidla. Mezitím si můžete vybrat z velké zásoby originálních náhradních dílů a doplňků. Zákazníkům se věnují vyškolení odborníci. Pokud váš vůz potřebuje opravu, jistě využijete zdejší servis. Kromě oprav všeho druhu zde nabízíme kompletní služby pro váš vůz. Od diagnostiky přes seřizování kol až po přípravu a samotnou realizaci STK. Náš osobní přístup dokazuje nabídka ručního mytí. Abo Servis nabízí nové i ojeté vozy, odborný servis a dobré ceny. V případě, že jsme vás naší nabídkou zaujali, neváhejte nás navštívit nebo kontaktovat. I vy byste měli vědět, pro nové auto do starých Holešovic. Abo Servis je auto bez obav.